Takže to bym skoro všeskýho, ale takové stračky ne. Dobře, já to řeknu, jaký ten, tak to vám neřeknu ten tam. Jo, mám taxika. No však, no. Dobře. A jo, ty to máš trny. Funguje to, když ti trfím třeba lopatou. Jo. Zatrefit ty penisem a ta rána se ti vrátí. Jsi mentálba. Však jo? Když ho hitneš čímkoliv, tak ta rána ti vrátí. Jo. Jsem úplně zapomněl, že tady jsou ty turbotanky. Brr. Spageta, damage. Aha. Jsem si obral půl hlápka díky tomu. To se vypadá, když se ložím tam. Tak běž stavět. Už jsem si obral dvě HPčka. Kámo, když jsem tě jenom mohl ubrat už ani HPčko, ty vole. Tohle, když jsem tě hitoval na pěstí. Aha, tak nevyjela. Nahoří ti to tady. A ten je papírovější, že to je fajn. Tam jsou cedulky. Ježiš, to je křivý tenhle tam. Aha, jo, a hele, hele, tohle co mám. Tinker, jo, dívej, dívej, tohle co mám. Na co jsem se chtěl zeptat? Na ruku, prosím tě. Když resetuju end, tak zmizí to vajco z toho inventu a ty elitry, nebo ne? Proč by to zmizelo, když mi reseteš? No, to mě... Já, ne, no, teda bručovny, já nevím, má něco Minecraft profesionál. Nezmizí, když to máš v inventáři, WTF, to nemá nic společného s tím, s inventářem. Jo, nemá to nic společného. Když kurva. Vymazáváš end svět, ne, inventář. Že jsi baráne. Co? Ty řekl, že jsi to si kurva, nebo něco takový. Teď... O, řekl to, já jsem ho slyšel. Vele, tam je to Wagen. Aha. Ten náboj právě proletěl jeho věží. Tak... Její ta mapa je skvělá, to designoval nějaký Maďar. Tady ti hráči jsou hrozně dobrý. Nevím, jste hrozně do crafting vlastně. Počkej, já myslel, že tu věž na tom tornovi neprorazí. Já jsem rád, že jsem ho vyměnil. Fuj. Jsem rád, že jsem ho nezískal. To je sračka, ty jak to jim může hrát. To nemá nic. No ale i takový se jako dobré, vci máš ty enderbedně. Kam mám je, ty vole. No je bezetko, tam nejdu. Mu to je nic, nejlíbí. No a ti pošla moju enderbednu. Kraftom a kraftom je debilní, že ty screeny musí dělat přes F2 a pak na to kliknu ve Windowsu. Ježišmarja, jak Windows... A je to... No v Minecraftu Windows Shift F nefunguje. A funguje. Aspoň mě to teda nefunguje, mě to hodí kam si do prdele. Tak si to přenastav počítači na jinou klávesu. Mně mi to vyhovuje Windows Shift, ale u Minecraftu mi to prostě hodí do menu. Aha, já to mám nastavené na... Ty máš Minecraft na celou obrazovku. Já jsem si to nastavil na Windows 2. Já mám všechno na celou obrazovku. To je asi tím. Já ne. I když to by nemělo... Vidíš v pravém dolním rohu máš toto. Screenshot taky, ta tločítka. A kurva, přes... to je 30. Počkej, ale screenshot se dá udělat v Minecraftu přímo. Bot, ten uj. Jejich. No teď jo, ale to musíš pak hledat v souborech, furt. Když si nenastavíš to, aby ti to lezlo, kam potřebuješ. Počkej, já se pohnu tento tém teďka. Ne, to leze automaticky do souboru. WTF. Vyvěl save the homie. Jdi do piči, sročko. Někdo právě umřel. A, děkuju. Nějaký čas tutor.
Nejhorší teďka je, že já jsem jak se na něho doměřil, tak ta rána už letěla kam si jinam. Nejhorší je, že tady je tohle. Tohle. Tohle, vole. Jo, to je 30, tu nevidím. Ona musí přejet. Já přejedu, já tady nebudu. Tady já to nemám nějaký redstone. Já mám jenom 6 kousků, jo. Ne, nevědu ti, tam nebudu bod. To bezetko by to... Píkuj si tam klidně, jste 30, já ti tam prostě nevědu, ty špatně. Ale k čemu bude tohle Iron Farm? K čemu to bude jako? Onže k čemu Irony? Škoda, že nevidím na to PZ-ko, co je tam vlevo. Na té 30 je čurák, ty vole, co blaní. Proč tu dali tolik šutrů? Jen ať ho fokusuj to, Artino, jen ho fokusuj, buzeranta. Správná Artina, fokusuje opět a šikovná Artina. Šikovná. No, pohladil. No, podrbeš už na děle. Ho podrbeš na tom, víš co, na tom konečku toho děla. No, když já. Já jo. Tam nevidím na to. Díky Creeper Farmě, no, a ten Sugar Cane. Sakra, BZ-ko začalo hořet. Já na něm nevidím, protože tady ten škorp jde do ty díry, ty vole. Ten na hovno tady to. On se tam schová, projede to až někam do hajzlu, ten na píču tady. Já tak to tady ke mně mám. No, teď si vyber, vole. Dostat ránu od té tříci nebo od Isunky a od škorpa, ty vole. A to chceš normálně kobostu nebo fakt jako stone? Jako si pičovina tady, vole. My máme prostě tu hráči, že půlka týmu tady umře na 3 tanky, ty vole. Ach jo. Půlka týmu umře na fucking 3 tanky, ty vole. Bože. Ach jo. No sorry, to jsem nechtěl. Pojď dolů, že? No tak asi těžko, Valáš. A devítková stravenka mě nebavila, nebyla. Já jsem měl spíš couvat. To má do toho mě vyplavo, když se bude snažit. Mám pocit, když ta T3 má jenom jednu ránu určitě. Bot. Tam by měla vést nož, který tam má vede cesta. Dokonce dvě cesty. Akorát jsou ty cesty trošičku zastavěné. Ale jak ten Filda, jak viděl ty fotky toho anime, toho High School DxD, tak hned tě psal prý. Napíšiš mi, jak se to přesně jmenuje, kde jsi to našel. A jo, tady to máš. Odkaz. A ne, tam jsou fakt pěkný holky, banále, koukni se na to. To nechci říkat, ale holky online na vodku.